Lada Vondrová má za sebou rozběh na 400 metrů na první velké akci mezi dospělými, tak jaké bude jeho hodnocení? No, tak mohlo to být lepší, ale zase takový průser to nebyl, tak to hodnotí pozitivně. S čím jste šla do toho závodu, jak těžké bylo udržet soustředění, abyste nebyla moc nervózní nebo se naopak nezbláznit? No, nebyla jsem moc nervózní, to jsem byla překvapená a chtěla jsem si to hlavně užít a musela jsem se to užila, takže spokojenost. Měla jste nějakou konkrétní taktiku? No, měla jsem konkrétní taktiku, chtěla jsem se běhnout ty v druhý a třetí dráze dřív, to se mi povedlo, ale bylo to moc rychlý, no. Čekala jste, že se poběží takhle rychle? No, tak čekala, běžela jsem s tou Američankou, co je první v tabulkách, takže se dalo čekat, že to rozběhne. Jak vidíte vaše vyhlídky směrem k případnému semifinále? No tak teď rozhodně odpočívat a tam už se může stát všechno. Děkuju moc. Děkuju.